Pánové, vítejte u mého dalšího videa. A dneska to bude krátká recenze na můj novou vůni, a to Dior Sabáš. Co se týče výběru této vůně, tak jsem dal na recenze jiných lidí, respektive lidí, kterým se tahle vůně líbila. Tak jsem si řekl, zkusím to taky. Nicméně, objednal jsem si z e-shopu pár takových mililitrových odstřiků vůní. Pokud nechcete lítat po parfumériích a zkoušet různé vůně, tak tohle je celkem fajn způsob, jak si vybrat tu správnou vůni. Na každém lepším e-shopu si můžete objednat právě tenhle mililitrový odstřik. Je dobrý si na tak 3-4 vůně, který jsme si vyhlédli a pak doma v klídku s tím mililitrem můžete testovat. S Tím jedním mililitrem máte dostatek času v praxi testovat, jak vám ta vůně sedí, jak působí na okolí, jak dlouho vydrží a zda vám ta vůně není po dlouhodobé nošení nepříjemná. S tím jedním mililitrem se navoníte hodněkrát, takže tomu dejte čas a vybírejte pečlivě. Já osobně tohle mám radši než u regálu v parfumerii, kde do vás prodavač hustí jednu vůni za druhou a něco vám prostě vnutí. A vy nemáte ani dostatek času vůně otestovat z dlouhodobějšího hlediska. Já jsem objednal tři odstřiky toaletní vody a každá byla z úplně jiného soudku. Ta první byl Yves Saint Laurent, La Delon. De Ta byla až moc sladká a já jsem chtěl něco víc chlapštějšího. Také tahle vůně dlouho nevydržela a to bylo právě jedno z kritérií, který jsem měl. Další vůně byla Mont Blanc, individual, A tahle vůně mi vůbec nesedla. Připadala mi taková kýčovitá, bylo to sice fresh, ale nebylo to nic pro mě. Nakonec jsem tedy zvolil toaletní vodu Christian Dior Saváš. Nejhorší na tom bylo, že tahle byla právě ta nejdražší. Nicméně ten odstřik jsem nosil na sobě asi pět dní a prostě byla to bomba a už jsem se vezl a tu vůni jsem si musel koupit. Nicméně na tuto vůni se na internetu dočtete spoustu recenzích a bylo to tak 50 na 50. Jeden tábor říkal, že tohle je komerční vůně udělaná pro masu lidí, že je to syntetická vůně, která kazí jméno značky Dior a bla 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 bla. bla. Další tábor si tuhle vůni nemohl vynachválit. Jak je fajn, jak dlouho vydrží, jak na ní získává jenom kladné komplimenty a nad vůní se úplně doslova rozplývaly. Je to relativně nová vůně z roku 2015. A já, co jsem poprvé otevřel ten flakonek, tak jsem si řekl, že to oni super věd. A už jsem se viděl, jaký budu nosit. Ta vůně není sice nějak extra silná, ale já jsem z ní byl unešený. Se po prvních pár dnech nošení mě docela škrábalo v krku a já jsem to přisuval té vůni ale už ji nosím měsíc a od té doby poškrábání v krku není ani památky. A tu vůni už skoro ani nevnímám, takže to je známka, že mi ta vůně sedí. Co se týče vídře této toaletky, tak na mě voní cirka 6 hodin. A po těch 6 hodinách už člověk musí být na mě fakt natěsno, aby něco cítil. Takže je dobrý nosit s sebou nějaký odstřik a v průběhu dne se trochu dovonět. Nicméně mi osobně se líbí, že pokud se vsákne do oblečení v oblasti krku, takže do šály, do košile, do saka, tak tam vydrží vonět i pár dní, což je fajn. Co se týče komplimentů a pochval za vůni, tak jsem žádnou nedostal. Nicméně asi je to tím, že dělám v prostředí, kde jsou samý chlapy a my si tak asi mezi sebou navzájem neříkáme, že dobře voníš nebo něco podobného. Ale když jsem se ptal pár známých z dámského publika, zda jim tahle vůně voní, tak všechny mi potvrdili, že vůně výborná. Teda doufám, že nekecali. Co se týče flakonu, tak je skleněný, robustní, s magnetickým uzávěrem, ale to je klasika, takže nic výjimečného. Ten atomizer dává opravdu velké množství vůně, takže na jeden nástřík ho dávám tak do tři čtvrtě. Ale ty kapenky jsou úplně jemné, skoro mlha. Takže uvidíme, jak dlouho vydrží. Takže když to schrnu, tak tahle vůně je taková chlapštější. Je určitě hodně univerzální, takže se hodí po celý den v každém ročním období. A pro lidi, co chtějí mít jenom jednu vůni, tak tahle je stoprocentní. Nicméně pro lidi, kteří rádi vůně střídají, tak tohle bych asi nedoporučoval, protože je moc univerzální. A co se týče nákupu takových vůní, tak dávejte vždy pozor, kde to kupujete. Takže buď to na ověřených e-shopech nebo v nějakých známých parfumeriích. Protože někde uvidíte tuhle vůni třeba 500 levnější, tak to neznamená, že je to dobrá sleva, ale může to být taky klidně takže vždy koukejte na recenze a v pochybných obchodech a na tržnici nenakupujte. To je asi tak vše. Samozřejmě vůni podle ničí recenze nikdy nenakupujte na slepo. Vždy si tu vůni otestujte, sám se s ní navoňte, protože ta vůně musí sedět hlavně vám. Dále, když se voníme, tak vždycky střídně, aby jsme nezabili vůni lidi v okolí. Takže nikdy málo je opravdu více. Stačí pěkně na jednu, na druhou stranu. Pokud chceme vonět více, navoníme se na zápěstí, po případě ještě za krk a to by mělo opravdu stačit. Par se mi také ptali, jestli se parfémy a vůně aplikují do podpaždí, tak tam rozhodně ne. Do podpaždí tak maximálně nějaké deodoranty nebo antiperspirant. Tak a tohle už je opravdu konec. Děkuji za shlednutí a u dalšího videa nashledanou.